I letošní 7. leden využili k pochodu městem fanoušci britské komediální skupiny Monty Python. Tam jde hlavně proto, aby jsme pobavili lidi na ulicích. Tím, že letos to vyšlo na všední den, tím, že každý rok je to 7. ledna, tak s tím chceme trošku obzvláštnit tu fádnost všedního dne, ještě v tomhle počasí, kde je všechno takový šedý, černobílý, tak i my vlastně znázorňujeme tu zkostnatilou byrokracii státního úředníka v obleku, ale budeme zvláštní chůzí, takže tím chceme lidi trošku zaujmout. Původně šlo o malou recesi, kterou vymyslelo pár fanoušků Johna Cleese a jeho švihlé chůze. Dnes se už 8. rokem k pochodu přidávají desítky lidí, kteří z Moravského náměstí vyráží svižným tempem. Na konci cesty ale nohy pořádně bolí. Asi se mi líbí jako vnést do té normality něco jako potrhlého v tu danou chvíli a že to dělá jako tolik lidí a tak je to takový zvláštní, mám to ráda. Můžu s podobně smýšlejícími lidmi strávit nějaký čas uprostřed zimy. Pokud jste neměli možnost zúčastnit se letošního švihlého pochodu, budete mít příležitost zase za rok. Do té doby je pořadateli akce doporučeno natrénovat svou chůzi před zrcadlem.